Kdy ses rozhodla, že se svému sportu budeš věnovat na 100%? To bych řekla, že bylo kolem 12-13 let, když jsem se měla rozhodnout, jestli gymnastiku nebo bruslení. Byla to dobrá volba? Tak asi snad jo, když jedu na olympiádu. Co teď nejvíc posloucháš? Poslouchám asi nejvíc rádio, protože tam se ty písničky mění a když si udělám nějaký playlist, tak pak se mě to akorát všechno motá dokola.